Doufám, že to nikomu nevadí. Nikde to samozřejmě nebudeme zveřejňovat nebo takhle, pokud by to někdo chtěl jenom individuálně si poslechnout, tak ať to jo, tak jim to potom budu moci poskytnout. Tak, ještě jednou teda krásný dobrý večer všem. Já teda jenom to uvedu v rychlosti, proč jsem se rozhodl vlastně udělat nějaké takové povídání na téma uvězněných emocí v našem lidském těle, protože je to z jediného prostého důvodu a to, že vlastně mám obrovskou potřebu jakoby sdílet ty informace samozřejmě s lidma, kteří chtějí nějakým způsobem poslouchat. Jo. Fakt to je jako velmi silné, já jsem z toho opravdu za posledního 3/4 roku hodně překvapený. Samozřejmě mikrofony máte vypnuté, to je super, pokud byste se chtěli na něco zeptat, tak si mikrofon zapněte a normálně se ptejte i v průběhu toho, co vám tady budu povídat, pokud by vás něco zaujalo, ať na to nezapomenem. Takže úplně takové nějaké volné povídání. Takže tak, jak jsem řekl, chci tu zkušenost vlastní tak nějak sdílet, dát tu možnost i ostatním lidem, aby se s tím seznámili. Plus samozřejmě je pro mě i super, že můžu a pomáhám vlastně i jiným lidem v rámci toho emočního kodu nebo v rámci toho uvolňování těch uvězněných negativních emocí v našich tělech. Jo. Takže je to naprostá pecka v tom, že už mám poměrně i dost zkušeností v rámci pomoci někomu jinému, ať je to v rámci rodiny, v rámci známých nebo v rámci cizích lidí, kteří se na mě tak nějak postupně obrací. Já když to vezmu od sebe, jak vlastně jsem se k tomu dostal, tak moje vlastní zkušenost je taková, že vlastně už x let zpátky se mi začaly hromadit zdravotní problémy. Opravdu asi na všechno, co si vzpomenete, od kolen přes záda, přes rameno, přes krční páteř, bolesti a tak dál. A tak nějak jsem z toho byl docela zoufalý, vyvrcholilo to opravdu problémy se zády velkými, kde jsem nakonec teda skončil v nemocnici s výhřezem 2 plotének a s nějakým posunutým obratlem. A hlavně teda s tím, že mě ty záda vlastně mě to tlačilo na sedací nerv levé nohy a dělalo mi to problémy při chůzi. Jo, tam to bylo pro mě takové docela stěžení. Tady jsem začal samozřejmě na sobě pracovat, co se týče těch zád v rámci různých cvičení a možností, některé jsem nalezl. Povedlo se mi ty záda tak nějak dostat do toho stavu, že jsem mohl fungovat, ale pořád jsem se nedokázal, už potom dostal jsem se na nějakou hranici, na nějakou úroveň a už jsem se potom nedokázal posunout dál. Pořád jsem měl v těch zádech takový tlak, takový, jak bych tam měl šutr, a přestože kdo mě zná, tak ví, že prostě když se něco zatnu, tak skutečně jako cvičím poctivě každý den, jo, a věnuju tomu opravdu 100%, tak jsem se nedokázal prostě už dostat někam dál, jako v tom. Potom teda se mi dostala do ruky knížka přes moji dcerku, která je tady se mnou, moji nejstarší, emoční kód od pana doktora Bradleyho Nelsona, kterou vlastně možná někteří už jste vlastně viděli, jak jsem ji prezentoval. Vypadá takhle. A tak, jak bych já asi ještě před rokem bych asi neřekl, že to řeknu, ale prostě, že i ta knížka člověku dokáže jako změnit život, tak u mě to bylo opravdu markantní v mnoha oblastech. Takže určitě hlavní je doporučuji všem, kdo má chuť si tu knížku přečíst, tak skutečně si ji přečíst, jo, protože stojí fakt za to. Co se týče té knížky, já potom, kdo bude mít chuť a kdo bude mít zájem, tak klidně napište mi do chatu e-mail, já vám potom pošlu takové krátké vlastně představení toho emočního kódu, co jsem zpracoval jenom na 2 až 4 stránkách, kde je vlastně tak nějak popsané zhruba to, o čem tady budu i dneska mluvit v nějaké takové ucelenější formě. Jo, takže kdo by měl to zájem, určitě to rád poskytnu. Jinak vlastně celá knížka je o tom, že vlastně celé naše tělo je, nebo všechno kolem nás, je jedna velká energie. A v rámci té energie, která proudí tím naším tělem a proudí všude kolem nás, tak se můžou stát různé věci. A jako je to fakt zajímavé. Sám jsem byl svědkem už mnoha zajímavých věcí, některé tady možná změním v průběhu toho povídání. Sám bych tomu nikdy nepřikládal takový důraz. Jo. Potom, když už jsem se dostal k té knížku jsem si přečetl, celá knížka vlastně je postavená, nebo celý emoční kód je postavený na tom, že vlastně ten doktor Bradley Nelson neže vynalezl, nebo jako dal dohromady takovou nějakou metodu, která vlastně prolíná všechny ostatní metody, které už na světě jsou známé spoustu stovky, možná i tisíce let. Jo, jedná se o to, že vlastně v rámci
že tím, že jsme emoční tvorové jako lidi, protože kdyby jsme nebyli, tak bychom fungovali jako roboti bez nějakých emočních stavů, ať těch pozitivních, tak těch negativních, tak samozřejmě v rámci nějakého toho prožitku těch negativních věcí, které se nám stávají v průběhu života, ať to je v práci, ať to je prostě ve vztazích, jo, kdekoliv jinde, tak může nastat situace a nastává ta situace, že vlastně ta negativní prožitá emoce s náma jenom jako neprojde, ale určitě nějakým způsobem se může v nás uvěznit. A uvězní se v nás, zůstane vlastně, ta uvězněná emoce je to vlastně taková určitá energie, která funguje na určité vibraci a ta vibrace má nějakou frekvenci. Jo, je to vlastně taková nějaká koule, prostě od nějakého pingpongového míčku až po nějaký tenisový míček, případně i větší, která prostě se v tom lidském těle jako dokáže uvěznit. Já když jsem potom si přečetl tu knížku a začal jsem to zkoušet jakoby na sobě, protože ta úžasnost v tom je, že to je fakt obrovsky jednoduché, ta metoda. De facto každý člověk si ji může vyzkoušet, skoro každý člověk si ji může aplikovat sám na sobě. Spočívá to v tom, že vlastně pomocí takového jednoduchého svalového testování, což je vlastně kineziologická metoda jako testování, která je známá. Těchto metod je strašná spousta. Taková ta základní, vlastně, kdo ještě o tom nic neslyšel, tak je ta, že vlastně je to metoda kývání, že když se postavíte se prostě na nohy rovně, tak nějak na šíři ramen, jo, zavřete oči. A pak je to o tom, že vlastně formou správného kladení otázek dokáže vaše podvědomí, aniž byste to vy ovlivňovali, vám dát na tu otázku odpověď. Na tom to je celé postavené. Sám bych tomu ještě před rokem nevěřil, ale je to naprosto jednoduchý a funkční způsob toho, jak vlastně si můžeme tyhle ty věci ověřit. Jo, takže doporučuji každému, když se postavíte, uděláte si takový, asi stojíte volně, jo, vyslovíte třeba svoje jméno a pak je to o tom, že na tu otázku získáte odpověď buď to ano, anebo ne. Ano znamená z toho kývacího testu to, že vlastně vás to tělo samo od sebe po nějaké chvilce vás rozkýve směrem dopředu. Jo, to je odpověď ano. A dozadu, když vás rozkýve, tak je to odpověď ne. Těch metod toho svalového testování, kde vlastně se takhle ptáte toho svého vlastního podvědomí, je celá spousta. V té knížce jich je uvedené fakt opravdu hodně. To tady asi úplně detailně rozebírat nechci, to bychom se hodně zasekali. Co se týče mě, protože já, když jsem si vlastně prošel tou zkušeností a dokázal jsem si nějakým způsobem s těma zádama opravdu krásně pomoct v tom duchu, že se mi konečně podařilo uvolnit tu spodní část zad, ten balvan, který jsem tam cítil celou dobu a který už běžným cvičením prostě nešel odstranit, tak jsem si dokázal uvolnit. Nebylo to tak jednoduché, jak se zdá, protože samozřejmě některé ty bolesti jsou chronické, dlouhodobé a tak dále, ale prakticky, jak se říká v tom emočním kodu, nebo z hlediska těch zkušeností se říká, že zhruba 50% těch zdravotních problémů, které máme, tak jsou způsobené těmi uvězněnými emocemi a nejsou způsobené nějakou fyzickou příčinou. Jo? Jako z té mojí malé praxe za toho 3/4 roku, protože vlastně tím, že mě to opravdu takhle chytlo, zjistil jsem, že to funguje, chtěl jsem o tom vědět víc, tak jsem si prošel a udělal jsem si certifikaci přímo u toho pana doktora, co tu metodu vymyslel, a stal jsem se certifikovaný praktik vlastně toho emočního kódu, abych skutečně věděl, jak ty věci jako přesně fungují a zajímalo mě to, jak to vlastně vypadá. Tak vlastně jsem si pomocí tady toho jednoduchého si dokázal ty záda uvolnit, ale samozřejmě ono zase se to, ten způsob nebo ty kroky byly takové, že se mi krásně ulevilo, ale třeba na druhý den zase se mi to vrátilo. Jo, ono to funguje tak, že v těch složitějších situacích ta uvězněná emoce, když se uvolní, může to fungovat tak, že těch uvězněných emocí je tam tolik, že to funguje jako jak vrstvy, jak cibulové vrstvy. Jo? To znamená, že vy jste schopni v ten daný okamžik, samozřejmě jsou tam nějaké pravidla z hlediska množství odstraněných uvězněných emocí v rámci jednoho sezení a tak dále, tak jste schopni prostě si odstranit některé uvězněné emoce, ale za den nebo za dva se zase vlastně odloupla jakoby ta další slupka a objevily se tam další. Takže takhle jsem procházel vlastně tím odstraňováním postupně, až se mi povedlo, skutečně chviličku to trvalo, něco to zabralo, protože samozřejmě tím, že už jsme si v tom životě prošli
poměrně hodně věcí a tím, že v loňském roce mi bylo 50, tak už těch věcí mám za sebou taky hodně. Tak to prostě byl nějaký proces. Jo. Ale povedlo se, teďka se mi to samozřejmě stává taky, že se mi do těch zad něco dostane z těch současných situací, ke kterým dochází prostě v rámci práce a v rámci dalších věcí, které jsou někdy velmi náročné, tak tady mě to štve, že nedokážu ještě udělat to tak, aby jsem si v sobě ty negativní uvězněné emoce neuvězňoval, abych to nechal sebou jenom nějak projít, nebo se na to podíval jenom fakt z nadhledu a nenechal to do sebe vstoupit jako takové. Tak to je vlastně takový ten základ, taková ta moje zkušenost s tím, že samozřejmě už opravdu mám hodně zkušeností i v rámci rodiny a ostatních a někdy jsou opravdu ty věci až zázračné, jo? Například u mojí mamky, která celý život prostě nespala, nemohla usnout, v noci se budila, jo, a prostě odstraněním tady těchto věcí se jí to všechno srovnalo a prostě krásně spí, prostě i to usínání. Samozřejmě zase, když si do sebe něco vtáhne, objeví se tam nějaká věc, ale když to vyčistíme, tak se to zase vrátí do toho původního stavu. Jo. Takže v tomhletom opravdu všem doporučuji si tu knížku pročíst, podívat se, jo, v případě pokud by měl někdo nějaké problémy v tomto duchu, tak je to jedna z cest zase. Já neříkám, že to funguje úplně na všechno. Jo. Co se týče ale mě, já jsem takový asi nejlepší, sám pro sebe jako nejlepší příklad, protože kdybych si ty věci neuskoušel sám na sobě, tak bych asi nikdy nenašel jako tu odvahu takhle nějakým způsobem jako veřejně vystoupit nebo to prezentovat dál. Samozřejmě, jak říkám, chci to prezentovat pouze lidem, kteří chtějí si to minimálně poslechnout a potom, ať už si s tím každý naloží, tak jak bude potřebovat, jo, jestli toho využije nebo ne. Jo, v rámci mě musím říct, že to zafungovalo téměř na všechno. To, co ještě řeším a co je jako dlouhodobější problém, protože samozřejmě z hlediska, že mám sedavé zaměstnání a prostě toho pohybu moc není, tak se ty věci samozřejmě na mě projevují, potom samozřejmě i ty emoční stavy, které prožíváme a tak dále. Já jsem zrovna taková houba, který si hodně ty emoce vtahuje do sebe a nedokáže to pustit ven. Takže vlastně opravdu, i co se týče té krční páteře, kterou jsem měl obrovský problém už kdysi, ještě před desítkami let, mi to začalo v práci, ještě v armádě, když jsem byl. A zase, když jsem si to pak uvědomil, že vlastně myslel jsem si, že to všechno je fyzické, že prostě nějak špatně držím hlavu a tak dál, ale celé to bylo spuštěné prostě jenom, že jsem byl v nějakém kurzu angličtiny, který mi nešel a prostě cítil jsem ten tlak obrovský na sebe a tam mě to začalo a pak jsem se roky toho nemohl prostě zbavit a stačila pak chvilka nějaká opravdu nepozornosti v rámci nějaké polohy hlavy a trpěl jsem poměrně velkými bolestmi. No, takže i tady v těchto věcech mi to fakt obrovsky pomohlo. Jediné, co ještě řeším, protože bohužel mám i tinnitus, to znamená takové hučení v hlavě, které vnímám, když je velký klid, tak tam zatím s tím tak nějak pracuju a sám jsem zvědav, kam se mi podaří jako v tomhletom ohledu dostat. Takže sám netvrdím, že je to lék na všechno, ale určitě je to další možnost a příležitost, jak se minimálně prostě ulehčit. Jo. Ono totiž jde o to, že si představte, že vlastně neustále jako na sobě nosíme takový batoh prostě těch plných starých nepotřebných emocí, které nám zatěžují prostě ten život jako takový. Jo, a ten emoční kód vlastně umožňuje tu možnost jako ten batoh ze sebe sundat, cítit se lehčí, svobodnější. Jo. Vlastně ta základní myšlenka toho emočního kódu je taková, že mnoho vlastně fyzických a těch emocionálních problémů, s nimiž se setkáváme, má svůj původ právě v těch nevyřešených emocích. Jo. Emoce vlastně, ono jich existuje jako více druhů, já tady budu se zabývat jenom tím základem, protože máme vlastní emoce, ale samozřejmě máme i emoce zděděné, které jsme si přinesli už vlastně od našeho narození. Jo? A jsou to velmi silné emoce mnohdy, a o kterých ani nevíme, že v sobě si neseme. Mnohdy to jsou emoce, které si dědí z generace na generaci. Jo? Měl už jsem opravdu zděděné, uvězněné emoce, které byly desítky generací zpět jakoby v těch životech. Co je na emočním kódu úžasné, je to, že vlastně tím, že abych to ještě vysvětlil vlastně, jak to funguje, tak pomocí vlastně toho svalového testování se ptáme například, jestli máme v sobě nějakou uvězněnou emoci, která způsobuje moje bolesti zád. A pokud dostaneme odpověď, že ano,
tak se ptáme zase, potom ještě dopovím, vlastně dovysvětlím v rámci, jak se provádí ta lokalizace té dané uvězněné emoce. Tomu je vlastně taková tabulka základních uvězněných emocí, těch negativních, je myslím 60, vytvořená vlastně s tím týmem toho pana doktora Bradleyho Nelsona. A vlastně my postupujeme v tom dál, že zjistíme, že tam nějaká emoce je, tak se ptáme, jestli ta emoce je ve sloupci A, případně jestli je ve sloupci B, a pak řešíme v jakém řádku, a pak se ptáme přímo na tu konkrétní emoci a zjistíme přesně, o kterou emoci se jedná. Dokonce jsme schopni se doptat tak daleko, pokud je to potřeba, protože my potřebujeme, aby to podvědomí označilo tu danou emoci, která vznikla v nějakém roce. Jo? Odstraňují emoce z mládí, ze stáří, prostě v průběhu celého života, které vznikly, a dokážu vlastně pomocí testování i zjistit to, v kterém roce ta emoce vznikla. Samozřejmě to plus minus rok se vždycky říká, jo, že to může být nahoru dolů, ale jsme schopni zjistit, že prostě v tomto roce vznikla tahle uvězněná emoce, která v tobě zůstala. Mnoho lidí si nepamatuje, ale mnoho lidí samozřejmě přesně ví, si dokáže spojit, o jakou událost se jednalo. Co je ještě úžasné v rámci toho emočního kódu je to, že vlastně ten člověk nemusí nic znovu prožívat. On ani nemusí, pokud třeba teď se bavím já o sobě jako o certifikovaném praktiku, když provádím sezení s nějakým klientem, tak vlastně de facto já to sezení můžu provádět i bez klienta, jenom s jeho svolením. Důležité je získat od něho opravdu to svolení k tomu testování. A pak vlastně nemusí ten klient ničím procházet, nemusí mi nic říkat, jo, jestli prostě to bylo to, nebo to bylo tamto. Jo, a prostě tím, že dokážeme zlokalizovat, v kterém roce to vzniklo, a já se zeptám, jestli jsme schopni v tuto chvíli tu uvězněnou emoci uvolnit, pokud dostanu zase z podvědomí odpověď, že ano, tak pomocí, a to je vlastně ta další věc, jak to funguje ta metoda, potom pomocí jakéhokoliv magnetu, já používám takovou magnetickou tabulku, tady s mořskýma koníkama, je to vlastně o tom, že tím, že jsme v tu danou chvíli jsme pojmenovali tu uvězněnou emoci, víme přesně, o kterou se jedná, nebo to naše podvědomí to ví, tak my vlastně, protože v našem těle máme spoustu různých meridiánů, čaker a tak dále, a tady je to postavené na tom, že přejetím po tom hlavním řídícím meridiánu, který začíná někde tady nám u pusy a vede prostě podél celého těla až v té naší bývalé ocasní kosti, vlastně nad zadek, takže přejetím vlastně pomocí tady tohoto magnetu, tímhletím způsobem po tom hlavním řídícím meridiánu dokážeme tu energii uvolnit z toho těla pryč. A už se do toho těla nikdy nevrátí. Jo? Pokud se jedná o zděděnou emoci, kterou zdědíme třeba od svých rodičů, která u těch zděděných emocí se dokážeme zjistit, jestli jsme to třeba předali svým dětem, to znamená, jsou většinou i předané některým dětem, tak pokud ji odstraníme u sebe, tak je fantastické, že ji odstraníme zároveň těch rodičů, zároveň odstraníme u těch dětí. Neptejte se mi na to, jak to funguje, ale funguje to tak. Jo, je to skutečně takhle. Jo, čili to je takový ten hlavní základ vlastně té metody. Tím, že teda si vytváříme vlastní negativní uvězněné emoce, ale můžeme mít i ty zděděné uvězněné emoce, které bohužel si neseme, tak jak jsem říkal, od našich rodičů. Jo. Tak, když se podívám, jsem si udělal pár poznámek, co jsem chtěl vám všechno říct. Jak se ta emoce tam uvězní? No, ještě se dcerka ptá, jak se ta emoce vlastně dokáže v nás uvěznit. Je to o tom, že prostě prožíváme nějakou emocionální situaci, která je zase jako jedna velká energie. A tím, že ji prostě nedokážeme prožít způsobem, že to prožijeme, projde to, jo, a bude to pryč, tak se to prostě v nás nějakým způsobem dokáže uvěznit. Uvězní se to na různých místech, prostě si to vybírá podle toho, jak podle nějaké náhody, jo, ale pak nám to po nějaké době může způsobovat i ty fyzické problémy. Když už to způsobuje ten fyzický problém, tak to skutečně znamená, že ta energie v tom těle neproudí jako tak, jak by měla proudit. Jo. Ono se to nazývá, ten emoční kód, jako vlastně metoda energetického léčení. Já to úplně moc nemám rád, jako ten název, že se jedná o léčení, protože za mě osobně je to o tom, že my vlastně pomocí nějaké metody, a já, přestože nejsem žádný lékař, něco podobného, tak dokážu tu emoci pojmenovat, dokážu ji pomocí toho magnetu uvolnit, a pak už to léčení samo o sobě už vlastně necháváme na tom těle. Jo, každé to tělo vlastně po odstranění těch emocí potřebuje třeba nějaký den, u někoho je to 2 dny,
na to, aby se vlastně vyrovnalo s tím, že jsme odstranili ty uvězněné emoce a zase, aby se nastartoval ten energetický tok v tom těle tak, jak by měl. Jo? V tu chvíli se tam pak, jak jsem říkal, zase pokud je tam více vrstev, může se objevit znova prostě další vrstva dalších uvězněných emocí. Jo? A pokračujeme tímhletím způsobem. Jo? Tak, co je bomba a co mě tak nějak překvapilo, protože tím, že vlastně už jsem prováděl testování i u jedné dcery od mého známého, která je třeba v Austrálii, v Sydney, tak vlastně ten emoční kód vlastně nezná hranice. Je úplně jedno, kde se nacházíme. Nemusíme sedět vedle sebe, jo, můžeme být prostě od sebe fakt tisíce kilometrů a prostě ta energie, která je všude kolem nás a která prostě s náma hýbe, tak v tom opravdu ty hranice nezná. Co se týče použitelnosti, tak je to použitelné, dá se říct, úplně na všechno a úplně na všechny. Jo, dá se to použít na děti, na dospělé, dá se to použít na zvířata. I my v rámci certifikace vlastně jsme museli absolvovat spoustu testování u lidí, ale i u zvířat. Jo, že jsme si to vyzkoušeli na psech, na kočkách. Jo. Funguje to vlastně u každého velmi podobně. U lidí vlastně je základ v tom, že pokud já jakožto jsem ten, který testuju toho někoho jiného, tak pro mě je důležité samozřejmě, aby jsme si pojmenovali, o jaký problém nebo jakou bolest nebo o nějaký třeba jenom i emoční zážitek, který v tom ten dotyčný cítí, že v něm zůstal a není s ním srovnaný, se jedná. A vlastně dotazem přímo na tyhle ty věci nebo na tuhle tu bolest nebo na ten emoční zážitek zjistíme, jestli tam jsou nějaké uvězněné emoce a postupně je odstraníme. Říká se většinou, že v rámci jednoho sezení se odstraňuje maximálně, oni nám říkali kolem 10 a mám vyzkoušeno, že do těch 15 uvězněných emocí v rámci toho jednoho sezení je v celkem v pořádku. Ono se stane, a už se mi to i stalo, že u některých lidí, že vás třeba to podvědomí potom nepustí, že mě třeba pustilo jenom na 14 emocí a už potom dal stop a už jsme se v ten den, tu danou chvíli prostě dál nedostali. Takže to je paráda, že vlastně tady v tom neřešíme opravdu vzdálenost, může to být odkudkoliv, jo, použitelnost je taky fakt na všechny. A co se týče na co to lze použít, mám sám vyzkoušeno, že to lze použít, že se dá otestovat, jaká je imunita u toho daného jednotlivce, jestli ta imunita je na 100%, a dá se zase zeptat, jestli v rámci té imunity, jestli za tou sníženou imunitou jsou třeba uvězněné emoce. Pokud je ta odpověď, že ano, dokážeme je odstranit a téměř okamžitě dokážeme i navýšit tu imunitu toho daného člověka například. Samozřejmě na ty bolesti, jak jsem říkal, jo, takové ty chronické, nebo zrovna třeba na ty nespavosti, nebo nějaké emoční zážitky. De facto asi tady bych nevyjmenoval všechno, na co si vzpomenete, tak je možné minimálně provést ten test, jestli v rámci toho, co vás trápí, zatím nejsou jako nějaké uvězněné emoce. To, že to je ve vrstvách jako cibule, to už jsem tady říkal. To, co mě překvapilo hodně, protože se mi to stalo a zase mi to upevnilo v tom, že prostě je to něco opravdu jako velmi zvláštního, co se týče těch energií v těch našich tělech a jak to funguje, je to, že vlastně mně se stalo i to, že jsem odstranil nějakou silnou uvězněnou emoci u člověka a dokázal jsem si tu emoci vstřebat, absorbovat do sebe. Jo, potom najednou jsem se fakt potom sezení cítil nějak divně, vzpomněl jsem si, že jsme to někde v textu, jsem to zavnímal, že by se něco takového mohlo stát, pak jsem ještě kvůli tomu psal do Ameriky dotaz, jestli je něco takového vůbec možné, tak mě utvrdili v tom, že samozřejmě možné to je, že potřeba si na to určitým způsobem dávat pozor, je to práce prostě s nějakou energií, to znamená, že já to z toho člověka dokážu uvolnit, ale prostě jakým způsobem jako to funguje, no, dokážu si to absorbovat sám do sebe a prostě naštěstí se o nic nejednalo, prostě bylo mi třeba fakt nějak zvláštně divně. Jo, já jsem si zase tím svalovým testováním úplně stejným dokázal zjistit, jestli mám v sobě nějakou absorbovanou emoci, dokázal jsem si i podle té tabulky vlastně pojmenovat, o kterou se jedná, zeptal jsem se i třeba, o kterého klienta šlo a bez problému jsem si ho odstranil. Ale už jenom tohle, že prostě člověka, který je ode mě desítky, ne stovky kilometrů někde pryč, si dokáže nějakou energii, kterou on měl v sobě vloženou, která byla třeba i zděděná x generací, si ji dokážu vtáhnout do sebe, je pro mě takové jako velmi zajímavé. Někdo nějaký dotaz?
Klidně si zapněte mikrofon, kdyby někdo měl. Já bych se chtěla zeptat, jestli můžu. No, můžete. Kolik těch emocí teda tak zhruba bylo na první pokus, když říkáte, že teda až 14 nebo 15 na jedno sezení, tak kolik jich tak člověk jako běžně uvězněných v sobě má? Běžně je to tak, že vlastně v rámci, když řeším nějaký zdravotní problém s člověkem, tak ve většině případů nebo jak kdy samozřejmě. Já ještě potom budu mluvit o té zdi kolem srdce, to je ještě jedno takové zvláštní téma, ale co se týče emocí, tak skutečně většinou třeba to trvá minimálně jako to jedno sezení, že do těch 15 uvězněných emocí ten daný problém tam v sobě třeba má. Je to samozřejmě důležité, že tady připojíme šéfa, který se tady snaží k nám dostat. Doufám, že jsem mu připojil správně. Tak. Zdravím Jirku. Tak to znamená, že vlastně, jak jsem řekl, jo, je to různé. U těch mladších lidí, kteří toho ještě tolik prožitého nemají, tak třeba těch emocí může být prostě do 10. U některých lidí prostě těch emocí, teď jsem řešil jednu paní v rámci nespavosti, tak jsem tam třeba našel, protože já se můžu i zeptat na to, kolik těch uvězněných emocí v rámci toho daného problému v tom těle je. Dostanu odpověď, že třeba 25 a třeba v rámci toho jednoho sezení jako odstraním prostě těch 15 uvězněných emocí a v ten den samozřejmě končíme a pak prostě za den, za dva, podle toho zase se to dá taky otestovat, jak dlouho potřebuje to tělo k tomu, aby se srovnalo s tím, jak jsem říkal, aby ty energie začaly proudit trošičku tak, jak by proudit vlastně v ideálním případě měly. Stačí tak? Děkuji. Tak, další takové téma, které je součástí vlastně té knížky a které je pro mě obrovské téma, je zeď kolem srdce. Zeď kolem srdce je vlastně název, který se používá, je to taková metafora, kterou používá ten pan doktor v téhleté knížce. Je to vlastně celé o tom, že i v rámci toho celého života, to, co prožíváme, jakým způsobem, s čím se potýkáme, tak rádi ty negativní uvězněné emoce nám staví takovou zeď, prostě takové hradby kolem toho našeho hlavního orgánu, který máme, který je vlastně jako nejvíc náchylný, a to je to srdce. Jo, ono to má být nějaká taková jakoby ochrana toho dotyčného před tím vnějším světem, která ale velmi rychle se stává spíše negativní, protože nás prostě omezuje nás ve spoustě věcí, jo? Ve spoustě věcí v rámci vůbec vnímání toho života, v rámci řešení těch jednotlivých situací, jak prostě to vnímáme, v rámci vztahů, navazování nových vztahů nebo prostě starších. Mně osobně, když jsem si odstranil tu zeď kolem srdce, protože zatím jsem se nesetkal s člověkem, kterého bych testoval a který by tu zeď kolem srdce neměl. Jo? Mají téměř všichni a už jenom tím odstraněním té zdi kolem srdce, mně se osobně to vnímání toho života jako úplně změnilo. Já jsem byl docela fakt takový, už jako vtažený v takovém v tom stereotypu prostě té práce, dalších věcí kolem a tak dále. Nevědomost, jo. A byl ten život takový, neměl jsem z něho takovou radost, jo. A potom, když se mi tohle to povedlo si od sebe odstranit, tak jsem sám zase byl úplně jako páv a překvapený v tom, jak jsem najednou začal vnímat maličkosti, jednotlivé věci, prostě ať v rámci rodiny, jo, prostě ostatních věcí, jo, práce a tak dále. Jo, takže ta zeď kolem srdce je to jedna z věcí, kterou doporučuji každému, aby buď to sami, nebo prostě za použití někoho, kdo tu certifikaci má, si nechali odstranit. Jo. Co se týče samozřejmě toho samotného praktikování, tak jak jsem říkal, že jsou ty různé metody na to. Samozřejmě ta metoda toho kývání, já jsem s ní taky začínal, pomocí toho kývacího testu. Za mě osobně to bylo trošku jako náročnější a takové zdlouhavější, ale jiné metody mi nefungovaly. Potom, když jsem se jakoby pročítal tou knížkou a některými, samozřejmě jsem hledal i nějaké videa, na internetu jich je plno, přímo od toho pana doktora Bradleyho Nelsona, kde vlastně přímo provádí jako testování v rámci někoho,
takže tam jsem se toho taky nejvíc naučil. Tak se mi začala potom fungovat metoda, kterou používám do teďka, to jsou vlastně ta metoda těch kroužků, to znamená, že vytvoříte si vlastně s rukou takové kroužky, které propojíte a potom vlastně pomocí toho podvědomí necháváte na tom podvědomí, když kladete tu správnou otázku, jestli ten kroužek vám povolí, to je vlastně odpověď ne, a pokud vás to podvědomí zarazí, ty svaly vás zarazí sami, tak je to odpověď, že ano. Jo, a pomocí tady tohoto způsobu testování jsem schopen skutečně prostě si i sám pro sebe, i sám u sebe odstranit těch emocí uvězněných daleko víc, než jsem byl schopen pomocí toho svalového testu, kde jsem začínal samozřejmě s jedním, s dvěma, prostě podle toho, jak to v tu danou chvíli šlo. Samozřejmě jsem zjistil, že ona je v rámci toho testování důležitá i hydratace, být správně, jako mít dostatek vody v těle, protože pak to samozřejmě snižuje nějaké ty možnosti toho samotestování se jako o sebe. Pak tady mám takový ještě jeden z těch posledních bodů vlastně, pokud by někoho zajímalo, jak to sezení probíhá, co se třeba mě týče, tak vlastně těch možností je několik, de facto 3 až 4. Nejčastěji využívaná metoda je, že vlastně ten člověk, který se na mě obrátí a v některých případech už třeba četl knížku nebo ví, o co jde, tak prostě jenom má nějaký problém, který chce prostě odstranit, tak se domluvíme na nějaký čas. U mě to je samozřejmě v těch večerních hodinách, kdy prostě můžu, a pak je důležité to v ten daný čas před tím sezením získat svolení vlastně od toho dotyčného k tomu, že ho můžu testovat. Pokud toho člověka znám nějakým způsobem osobně a můžu si ho nějakým způsobem zvizualizovat, tak vlastně nic jiného od něho nepotřebuju. Potřebuji věc, kterou vlastně chce řešit a získat od něho ten souhlas, který stačí třeba si jenom napsat skutečně SMS-ku nebo na WhatsApp nebo něco, aby v tu danou chvíli mi to svolení dal. Je to neuvěřitelné, jak to svolení má obrovskou váhu, protože bez toho svolení vlastně ani potom k tomu energetickému napojení prostě nemůže dojít. Jako jo, prostě jak to je jako v rámci těch energií jako zařízené. Já jsem byl zase obrovsky překvapený, tady v tom jsem asi objevil v sobě prostě nějaké trošku větší nadání v tom, že mi nedělá problém se na toho člověka skutečně energeticky napojit, pokud se na něho trošičku zasoustředím, pokud je to cizí člověk, stačí, když mi pošle fotografii prostě a dokážu se na něho prostě po trošku zasoustředění svým způsobem energeticky napojit. Zase pomocí testování si ověřím, že jsme energeticky spojeni. A pak už zase úplně stejně jako u sebe kladu otázky vlastně na toho člověka, jestli má třeba zeď kolem srdce, jestli je složená z negativních uvězněných emocí, jestli jich tam je tolik, jo, jestli můžeme teďka nějaké odstranit. Jo, a zase postupuju prostě první z nich nachází se tam a prostě lokalizuju každou danou uvězněnou emoci a provedu její odstranění. Z toho sezení samozřejmě píšu takový jednoduchý zápis, abych byl schopen potom tomu člověku poslat, co jsem vlastně zjistil, kde mu vlastně napíšu, o jaké uvězněné emoce jsem vlastně zlokalizoval, které jsem odstranil. A vlastně dělám k tomu i to, že vlastně dokážu zjistit, v jakém roce, v daném roce ta uvězněná emoce vznikla. Spousta lidí mi potom píše, to je neuvěřitelné, prostě vím přesně, jako jo, prostě co v tu chvíli se stalo. Jo. Přitom já samozřejmě neznám jejich život, nevím, jsou to lidi, které jsem v životě neviděl. Jo, takže i tady jsem si za toho 3/4 roku prostě potvrzoval skutečně, jak ty věci jsou jako na jednu stranu až tak jednoduché, ale tak provázané a tak svým způsobem jako neskutečné. No. Takže vlastně to je jedna forma toho sezení bez přítomnosti toho klienta, pokud nechce. Druhá forma, kterou jsem tam taky využívám, je, že mám toho člověka na telefonu, pokud ten člověk chce být jakoby u toho přítomen, tak samozřejmě může, jako nemám s tím žádný problém. A vlastně slyší, jak já kladu ty otázky, jaké mám odpovědi. Jo, někdy se stane, že třeba to podvědomí potřebuje skutečně tu uvězněnou emoci jako lépe zlokalizovat, že mu třeba ten rok nestačí. Jo? Že třeba stačí jenom dotaz, jestli se to týkalo vztahu v rámci rodiny, a když zase dostanu odpověď, že ano, tak potom už mě to umožní prostě tu uvězněnou emoci odstranit. Jo? Takže to je vlastně další forma, že jsme třeba na telefonu, v případě třetí forma nějaký videohovor, aby prostě ten člověk viděl, jak to probíhá, a samozřejmě je možné i to, jako být vedle sebe, praktikoval jsem to v rámci rodiny nebo přátel, když prostě jsme byli tady, tak můžeme sedět vedle sebe a prostě to sezení probíhá jako by úplně stejně. Ale jako není to nezbytné nutné a začím teda, jako jsem překvapený,
že většina lidí jako u toho nechce ani být, jo, že prostě nepotřebují jako vědět ten průběh. Někdo, kdo je zvědavější, tak si to rád třeba poslechne, jo, a prostě nebo chce i vědět vlastně o jakou emoci, v jakém roce třeba, nebo říkám, dá se to poměrně hezký, nebo když ten dotyčný řekne, jo, vím, myslím si, že to je tohle, tak se dokážeme na to doptat, jestli skutečně je to tahle situace, ke které došlo. Jo. Každá ta negativní uvězněná emoce, která se v tom těle vlastně uvězní, tak má svoji jedinečnou, jak jsem říkal, tu energii a tu vibraci a vlastně když se uvolní, tak se uvolní navždy. Už se to nikdy jako nevrátí. Ona tam může být víckrát, ta daná uvězněná emoce v tom těle, protože my třeba i ty emoční zážitky kolikrát jednou ho prožijeme v tom reálu, pak se k němu vracíme v těch myšlenkách, pořád na to myslíme a dokážeme si ty energie prostě nastupňovat a uvěznit v těle několikrát, jako některé ty stejné. Každá má trošičku jinou, samozřejmě vibrační energii, ale to se týče názvu, protože samozřejmě tady podle té tabulky z těch 60 základních, těch emocí je samozřejmě víc, tak tam může být jako jedna a ta samá. No, takže je to vlastně možné, že dojde k takovým případům. Tak. Z mého pohledu asi to jsou tak nějak ty nejdůležitější věci, co jsem jakoby chtěl říct. Teďka samozřejmě, pokud někdo má jakýkoliv dotaz, tak pojďte do mě. Pokud budu vědět, tak určitě rád odpovím. Pokud chcete zeptat, zapněte si mikrofon a klidně mluvte. Já ještě popřemýšlím, jestli ještě nějaké věci jsem chtěl říct. Zapomněl jsem na něco důležitého. Tak nikde žádný dotaz k tomu. Já ještě jenom řeknu, že vlastně ten emoční kód je takový první level. Oni ty levely v rámci té metody, co teda ten doktor Bradley Nelson vymyslel, já to nerad říkám vymyslel, prostě pospojoval dohromady ty věci, které už tady jsou spoustu let, tak emoční kód je první úroveň a vlastně první certifikace. Potom dál pokračuje druhá úroveň, která se jmenuje body code, neboli tělesný kód. Tady rozebírat nechci, jenom prostě ve zkratce chci říct, že vlastně je to taková nadstavba toho emočního kódu, uvězněných emocí. Ten body code, vlastně, když to jenom popíšu, tak funguje na principu, že zjišťujeme nerovnováhy v těle, je to taková, říkám, jako vyšší úroveň těch věcí, protože ne vždycky stačí jenom prostě odstranit ty uvězněné emoce, když v hodně případech prostě už jenom to samozřejmě je super a pomůže to, ale vlastně v rámci těch uvězněných energií v těle se způsobují různé nerovnováhy už v tom těle. Oni k tomu vymysleli takovou přímo aplikaci, kde vlastně zase pomocí toho svalového testování a úplně pomocí podobných dotazů prostě, tak jak to tady zjišťuju, o jakou uvězněnou emoci v tom těle se jedná, tak pomocí té aplikace, která je samozřejmě už placená, tak ta už má takový větší lékařský podtext a pomocí té aplikace zjišťujeme ty nerovnováhy, které v tom těle jsou a zase ty nerovnováhy úplně stejným způsobem pomocí toho magnetu odstraňujeme. V případě zjistíme nějaké doporučení, které nelze pomocí magnetu odstranit, ale zjistíme, že třeba člověk má, jako mají skoro všichni, co jsem zatím testoval, problémy s hydratací, málo pijou, nekvalitní vodu, mají problémy s tím, aby tělo spotřebovalo ty elektrolyty, které může, a spoustu dalších už fakt jakoby hodně lékařských termínů. A tím, že to je v rámci té aplikace, tak de facto každý člověk si dokáže se v tom, který se naučí, samozřejmě to testování, klást správně ty otázky, dokáže se v tom prostě podívat a zjistit, jaké nerovnováhy v sobě má. To je vlastně takový ten druhý level. A pak je teda ještě třetí level, to už je nějaký ten belief kód víry se tomu říká, ale k tomu jsem se ještě nějakým způsobem úplně jako nedopracoval v rámci toho, že vám o tom dokázal něco povyprávět. Tak, já jsem nějakou základní potřebu svoji sdílet informace
jsem si trošku uspokojil. Všem fakt doporučuji tu knížku určitě si přečíst, protože tam samozřejmě je to trošku v ucelenější podobě, než jsem to teďka asi byl schopen já takhle spatra. Nechtěl jsem si k tomu dělat nějakou prezentaci, přednášku nebo něco takového, spíš jsem chtěl skutečně jenom volnou formou převyprávět to, co se stalo mi a že jsem přišel prostě na z mého pohledu famózní a hlavně obrovský jednoduchou věc, sám tomu do dneška jako nechápu, že vlastně pomocí takového jednoduchého svalového testování a správných otázek si dokážeme tímhletím způsobem jako hodně pomoct. No. Jak jsem říkal, zkuste mi teda napsat do chatu, pokud byste chtěli poslat takový souhrn prostě toho, co jsem tady teďka říkal, tak vám to rád pošlu. Pokud by někdo měl samozřejmě zájem o to nějakým způsobem se mnou spolupracovat i v rámci odstraňování těch uvězněných emocí, není problém mi napsat a eventuálně se mnou spojit. A napadla někoho ještě nějaká otázka? Si můžu jenom, tak mě otázka tak teď konkrétně ne, protože to všechno zpracovávám, ale určitě se mi to jako líbilo. Knížku bych si chtěla asi přečíst z toho, co jsi říkal, a pokud bude, jak jsi říkal, možnost třeba nějaký potom další konzultace spolu jenom osobně sami, tak bych se tomu asi nebránila, ale musím to teď trošku všechno jako si dát v hlavě dohromady. Teď asi z toho základu, co jsi říkal, otázka asi jako úplně konkrétně není, ale mám třeba už nějakou podobnou zkušenost s něčím z toho, co jsi říkal, třeba s těma prstama a podvědomou odpovědí. Taky jsem už byla u někoho, kdo se uměl podívat prostě jako do mý minulosti, když to tak řeknu, a to, jak s čím souvisí, a tyhle věci jsou strašně zajímavé. Je to no. Povídej ještě? A jenomže právě taky v poslední době řeším třeba, že prostě takový špatný nálady a takový, že se ti, jak jsi říkal, že se ti nic nechce dělat, nic tě pořádně netěší, a teď najednou prostě, jestli ti to k tomu pomohlo jako vymazat ty negativa a najednou ti začaly těšit zase ty věci, co ti těšily předtím, to je prostě taková jako strašně super představa, že bych jako to mohlo k tomu pomoct. Je to super představa a hlavně fakt dám ruku do ohně za to, že ty věci fungují, jako jo, jinak fakt jako ten, kdo mě zná, ví, že prostě já bych si nedovolil prezentovat něco, co bych neměl oskoušené sám na sobě, a už teď i vlastně na spoustě lidech. Samozřejmě zcela otevřeně říkám, že prostě u některých lidí ta změna není tak okamžitá, nebo že by prostě po jednom sezení měl klid a tak dále, anebo to ani nemusí úplně pomoct. Je to jedna z věcí, která zase může být jako nějaký malý střípek k tomu, aby prostě se mu ulevilo tomu dotyčnému, ale sám znám spoustu lidí, kteří se trápí obrovskýma bolestma, zabývají se různýma věcma a prostě nic nepomáhá, jak se říká, taková ta naše klasická medicína už si prostě neví rady a prostě nenajde vám nic, jakože tam to bylo u mě s tou krční páteří a tam prostě nikdy nikdo nic nenašel, no tak šel poslední na rehabilitace. Samozřejmě rehabilitace nakonec, jo, svým způsobem všechno to končí zase na tom, že i na té rehabilitaci se používají ty magnety a tady ty věci. Jo. Tady je to obrovská výhoda v tom, že se dokáže jakoby přesně zjistit ta daná uvězněná emoce, ta daná energie, ta vibrace, prostě, která v tom těle se nám uvěznila, která tam způsobuje to, že prostě ty proudy neproudí tak, jak by proudit měly. Ta se dokáže odstranit zase tímhletím pro mě úplně neuvěřitelným jednoduchým způsobem pomocí přejetí nějakého magnetu po hlavě. Já vím, že spoustu lidem se to může zdát jako blbost, jo, nebo prostě jako něco, co přece jako není možný. Sám bych asi ještě před rokem bych možná patřil k ním, ale potom, co jsem zažil a potom, jak jsem si dokázal absorbovat některé ty odstraněné uvězněné emoce ostatních lidí sám do sebe, tak jako je to pro mě obrovské téma. Proto i jsem se snažil, nebo snažím se prostě nějakým způsobem o těch věcech mluvit. Samozřejmě, jak říkám, nedá se mluvit s lidmi, kteří nechtějí poslouchat, ale to je tak ve všem, jako nejenom v tomhle, ale spíš jenom prostě je to ve všech oblastech vlastně stejné. Jo, takže a v tomhle, co jsi popsala, tak ta zeď kolem srdce, to je prostě jako neskutečné za mě. Fakt, mi se ten život obrátil úplně na ruby. Fakt, jako proti tomu, jak jsem fungoval předtím, tak
prostě teďka mám radost z věcí, které sám, jako, jo, příklad, dneska jedu z práce a vidím tam u cesty stát holku mladou, kluky zavazoval tkaničku u boty a teďka prostě zavazal tu tkaničku, postavil se, teďka ona takhle roztáhla ty ruce, tak se objali, dali si pusu, no prostě to bylo tak krásné, upřímné, takové prostě taková nádhera toho života, jo. Jestli bych si toho asi ani nevšiml, nebo nevím, možná jako jo, ale teďka mi to dokáže tak potěšit jako samotnou osobě, že prostě asi to tady úplně nepatří, ale jako ten příklad prostě opravdu jako takové ty změny. A zrovna třeba i u mě, Věruš, ty víš, že my vlastně se známe z pejskařiny, z kinologie, tak vlastně mě to obrovsky pomohlo i v tom přístupu k těm závodům, k tomu trénování a tady k tomu, já jsem obrovsky přehodnotil, jako já už to prostě není fakt nějaké, já jsem hodně takový, když něco dělám, tak chci být nejlepší, prostě já když nejsem tam, je to štveš, jak sama víš, jak jsem kolikrát byl na světě. Jo, a to, takže i v tom fakt mi to obrovsky pomohlo, samozřejmě pořád mám spoustu práce jako na sobě, ale vnímám to daleko líp, že prostě fakt si ty věci dokážu jako lépe užít, jo, říct si, že vlastně jako není potřeba, pro mě je vrchol ten, že se na tu soutěž dokážu dostat a že s tím psem dokážu nějakým způsobem nějaké roky fungovat, jo, takže i v tom mě to obrovský, ale i fakt ve vnímání rodiny a všeho kolem. Prostě, ale třeba říkáš to těm psům teďkon, že já si myslím, že jsem si toho jakoby všimla, že když jsme se viděli před rokem a něco na nějakých závodech, tak si byl takovej z toho jako, že ti jako, že to všechno posuzujou špatně a takhle a teďkon prostě, jak jsi jel na tu republiku, tak jsi to prostě užil, vzali jste to jako dovču, jak jsi říkal a prostě s pejskem jste udělali nějaký výsledek a prostě pro tebe to bylo fajn. A to si myslím, že je prostě to pěkný. Jako já to třeba pozoruju i na sobě trochu, že mě to v poslední době tak strašně jako svázalo, jo, že prostě takovej ta honba někam prostě dokázat všem, prostě, že seš nejlepší nebo že chceš vyhrát. Proč vlastně? Teď to má být o tom, že tě to baví s tím psem a kam se dostanete, tam se dostanete, že jo. Jako prostě třeba udělat si svoje limity, říct si, jo, super, když obhájíme prostě limit zkoušky na takovýhle vrcholový akci, je super a podobně, že jo. Přesně tak jako to je. O tom jako docela přemýšlím v poslední době, protože je to takový všechno podle mě i trošku o známostech, o tom, jak doma čas trénovat, ne všichni mají ten čas stejný, že jo, a prostě to zacházíme trošku někam jinam, ale ta podstata je v tom, že jo, podobná. Ne, jako podstata fakt u mě je v tom přehodnocení, nemyslím teďka jenom směrem k těm psům, ale jako celkově v tom ten život nás samozřejmě mele, jo, v mnoha ohledech prostě, jo, je to prostě jede to, musíme tamhle do práce, v práci spoustu problémů, domů, rychle, psy, vyvenčit, tam přijdeš večer, člověk lehne a je rád, že je rád, jako jo, a když se nechá jako takhle semlít, mi to hrozně pomohlo v tom, že snažím teďka na ty věci pohlížet trošičku z většího jako nadhledu, prostě zhora, jako, ne vždycky se mi to daří, samozřejmě mnohdy se vtáhnu do té emoční roviny prostě toho řešení toho problému, ale vím, že to je cesta, kde musím na sobě jako zamakat v tom, aby mě po každém řešení nějaké krizové situace nezačaly bolet záda. Jako jo, prostě to tak je svým způsobem, zase už super, že si dokážu pomoct, prostě, že si dokážu jako tu energii z toho těla uvolnit, ale určitě se mi to nelíbí, jako není to něco, v čem bych chtěl jako setrvávat. Že vlastně v rámci toho takového trošku většího zastavení a užití si těch normálních základních věcí, prostě ať v rámci přírody, to, co má člověk rád, nebo v rámci prostě čehokoliv jiného, jo, já to vztahuji jenom na sebe, ale prostě, jo, takže za mě určitě ta zeď kolem srdce, prostě už jenom to odstranění a dělal jsem to fakt u desítek lidí, prostě a mám krásné výsledky, jo, prostě u některých i okamžité, jo, mám prostě nádhernou zkušenost prostě u jedné paní, kde prostě okamžitě už v průběhu začínali jsme sezení s pláčem a prostě už v průběhu toho sezení potom na konci sezení prostě klid, taková vyrovnanost úplně. Až jsem z toho byl jako páfil, že něco takového je možné. Jo. A to je nějaká špička ledovce, předpokládám, že prostě těch věcí samozřejmě je možných jako daleko víc. Jo. A z hlediska prostě zrovna tady toho, i to, že 50% všech fyzických problémů může být způsobeno tím, že ty energie v nás jsou nějakým způsobem uvězněné a nedokážeme je dostat pryč.
je naprosto zásadní a zatím moje zkušenost je, že to není 50%, že to je víc, ale beru to, co uvádí literatura, mají určitě více zkušeností tady v tom. A ještě se tady zeptám, asi většina lidí chodí s tím, že má nějaký fyzický problém. A nebo je to jako třeba i, že přijdou, že mají, já nevím, třeba nějaký stavy jako se svojí jakoby psychikou, jo, že jsou třeba špatný, že je nic nebaví a že tohle je to, co jako spolu jdete řešit a v tom je ten jakoby problém, nebo vždycky třeba přijdou s tím, že, já nevím, bolí záda, bolí krk nebo bolí hlava, mají migrény. Ty asi více je určitě trošku asi těch fyzických, to ano, ale prostě u lidí, kteří si přečtou knížku a kteří se třeba nechtějí zabývat tím testováním nebo jim to třeba tolik nejde, tak hodně lidí se na mě obrací, že chtějí odstranit třeba jenom tu zeď kolem srdce. Jo, že prostě, že tohle chtějí a prostě nechají si to odstranit, což v většině případů je otázka 1, maximálně 2 sezení. Vlastně většinou ti lidi prostě do těch 30 vězněných emocí v sobě mají, ale měl jsem i případy, že toho bylo víc. A jsou ty okolo srdce teda především ty jako psychické nebo ty duševní jako problémy, to jako vnitřní. Jo, prostě jako jakákoliv nějaká zkušenost, kterou, jak jsem říkal, ono vlastně tělo se samo brání, jako bez tvého vědomí. Prostě si tam vytváří prostě nějakou zábranu proti tomu vnějšímu světu, protože si zažila něco, co prostě ti nebylo příjemné, tak aby už to nezažila, tak prostě ti udělá takovou ochranu. Ale už samozřejmě neřeší to, že pomocí téhleté ochrany tě vlastně vzdaluje jakoby tomu světu. Jo? Ty prostě máš problém se pořádně bavit s lidma, nebo prostě máš problém třeba pokud chceš navázat nějaké nové vztahy, nebo nějaké blížší kamarádské, jo? Nebo jak říkám, prostě vnímání těch obyčejných věcí jako v životě. Jo? Takže jako za mě ta zeď je, takže tohle hodně, ale pak jsem řešil už spoustu případů, že člověk věděl, že prošel nějakým zážitkem. Já samozřejmě nemůžu být konkrétní, pořád i pro mě prostě nějaké pravidla, které jsou stanovené v rámci zachování prostě nějakých informací, které tady říkat jako nechci, ale byl nějaký konkrétní zážitek, prožitek, který prostě byl pro toho člověka hrozný a chtěl jestli v tomhletom prožitku má v sobě něco, jo, no to strašně moc v sobě, jo. A prostě tím odstraněním najednou takový prostě vnitřní klid, jo, najednou takové srovnání jakoby s tou situací, jako takovou, jo. Takže za mě je to fakt prostě neuvěřitelná věc, jako jo, takže tak, no. Ještě někdo něco? Klidně se ptejte, my jsme tady ve škole, pokud by někomu Martinovi napadlo. Na vás jsem čekal víc otázek. Já se snažím trošku krotit, ale samozřejmě bych toho měla určitě víc, ale jenom takový poznatek. Já teda jsem trošku studovala, jsem někde na 96. stránce teprve. Nemám ten čas na čtení, jaký bych si představovala, že bych měla mít. A tak se těším, až budu na konci, až to teda vyzkouším všechno, protože zatím jsem zkoušela jenom ten test toho kývání. Ještě se zeptám. Fungovalo mi to, ano. V té malé míře, jak jsem na to měla klid, takže ještě jsem si neudělala takový klid, jaký bych potřebovala, abych se na to mohla opravdu tak soustředit. A chci se zeptat, ta zeď kolem srdce je taky kapitolou v té knize, nebo to je nějaký? Tam jsem se ještě nedostala právě, takže... Jedna velká kapitola. Ta knížka je krásně napsaná, hrozně jako obdivuju. Nevím, jestli to je překladatelem, anebo prostě přes angličtiny to taky není vždycky lehké ten překlad udělat, ale fakt je to naprosto úžasně popsáno, jako naprosto jednoduše a úžasně. Je tam spousta příkladů, za mě až moc možná, i když jako rozumím tomu, že prostě chtějí to mít podložené co nejvíce příklady a ti lidi jako uvěří, že něco takového je možné, ale setkal jsem se s mnoha lidmi, kteří tu knížku taky četli a už je to svým způsobem jako nudilo, jako tolik těch příkladů. Jsem říkal, že nemusíš číst všechny příklady, jako jo, klidně přeskákej příklad a pokračuj potom dál v té knížce, jako jo. Ale jsou to z pohledu toho, kdo to ještě nemá vyzkoušeno, jak to čte, tak samozřejmě až takové, jako si říká, to je až přehnané, jako jo, ale jako už to pro mě není přehnané, je to prostě něco. A jako fakt já jsem před tou 50 prostě jsem říkal, to není možné. Přece já nemůžu takhle fyzicky jako fungovat, jo? Jsem jako s tím tělem přece, že už to nebude lepší, jako jo. No a tím, že prostě dcera mi tohleto postrčila pod ruku, jako já jí prostě fakt jako nepřestanu být vděčný tady v tom.
tak a k ní se to dostalo taky, samozřejmě dostane se to k nám vždycky tak, jak se říká, jak se to má dostat, jako jo, ale taky jsem si říkal, že se to ke mně mohlo dostat třeba o 10 let dřív, abych si ušetřil jako tolik té bolesti, ale asi to tak jako mělo být z nějakého důvodu a proto i já se snažím prostě teda říct těm lidem, aby se to třeba k ním v ten správný okamžik jako ty informace dostali a potom, jak už si s tím každý naloží, to už je potom otázka samozřejmě na každého, jako jo, jak se říká, prostě nějaký ten úděl tady prostě na tom světě jako máme a prostě ty věci se nedějí jako až tak náhodně, ale prostě všechno má nějaký svůj důvod jako v rámci toho. Souhlasím. S těmi příklady to máte pravdu, to bych asi podepsala, že tam toho na mě možná bylo moc, ale přeskočit bych si nedovolila úplně zase, aby mi neuniklo třeba něco podstatného. Jinak ještě k tomu, já jsem zrovna ten typ, který má rád takové věci, ale přiznám se, že kdybych to neviděla od vás, tak bych to asi už i zabalila a neměla bych na to možná jako tolik energie nebo odhodlání. Když jsem četla nějaké tajemství, tak prostě to ke mně tak nedolehlo, ale tím, že právě naopak to vidím, že to prezentujete a že se k tomu vyjadřujete takto, s takovým nadšením, tak je to pro mě jako velké odhodlání to dočíst, pracovat na tom, zkusit to všechno, protože si myslím, že na sobě mám spoustu práce v tomto ohledu. Takže se na to těším a myslím si, že navážem i nějakou spolupráci, že bych zkusila sama, co dokážu a případně bych se potom na vás obrátila, jestli bychom se mohli na to podívat společně. Mami? Tobinku, utíkej. Přijdu za chvilku. Můj čas vypršel zřejmě. Děkuji vám moc. Těla má spoustu dětí kolem sebe, takže vůbec zázrak, že si našla čas. Takže jo, určitě podepisuju všechno, co jste řekla, mějte se krásně, pokud musíte jít. Taky. Dobrá, tak jo, já myslím stejně, že jsme asi, pokud ještě teda někdo z ostatních dvou, co tady ještě s náma, paní Veronika nebo někdo jiný se nechce něco zeptat, tak za mě to je všechno. Pokud chcete poslat nějaké ty základní věci, tak mi určitě do toho chatu ten e-mail napište, případně klidně do té události na tom Facebooku, pokud to, protože tady to vložit není úplně jednoduché, ty soubory některé. A pokud byste cokoliv potřebovali, tak stačí mi napsat na WhatsApp nebo SMS-kou, radši nevolat, já mám přece jenom ten program poměrně plný. Takže děkuju moc, že jste tady byli, že jste poslouchali a třeba vás to nějakým způsobem zaujalo. Tak se mějte krásně a hezký večer. Děkuji, já taky, bylo to fajn a inspiroval si mě. Tak to jsem moc rád, o to mi šlo hlavně. Tak se mějte, ahoj a naschle. Ahoj.